ne na lyžích. Od 50 metrů. Teďka byl, slyšeli jste to, teďka šel prostě na prázdno v té vlně, vo. Že to prostě asi bude chtít stáhnout vždycky úplně. Jo. A já ho nevidím, že by šel nahoru. Jo, já už vím, to musíš asi to, když při vypnutým, ne? Jo. To je kříha dovez prkno, kurva. Asi se předpokládá, že bys to hodně zatáčel. Jestli to takhle má No na moři a to potřebuješ to. Jak to jede nejpomalejš, jakože toto? Dá se to jenom... Jo, že klesne, krásně se narovná. To se mu nelíbí tohle. Tě vole, ten sytič, není daný sytič a to? Nemá se vypnout jako totálně. Víš, ta páčka vole do toho placu. Ne, tady byl jenom startování, ale tak něco se... Ona má být do toho placata. A je tam, jako dolů?